Zdar lidi, vítám vás dneska u dalšího videa. Dneska tady máme opět video ze hry World of Tanks a dneska bych se s vámi chtěl podívat na to, co jednou přidali teďka do World of Tanks, dneska 15.9. Byla přidána vlastně taková jaksi minihra pro zábavu a můžete se podívat, jak ta minihra reaguje. Jde o to, že dostanete vozítko a musíte vyrazit na mapu vlastně bojovat. Co máte za zbraň? Máte teda nějakou strašně jakoby nízkorážní. Vidíte, že je občas těžký se opravdu trefit do někoho, ale jde s tím trénovat i sniper, vidíte, teďka jsem ubral docela dost. A teda kdo tohle chce hrát a brát to trošku vážněji, tak jsem teďka vychytal dokonce i docela dobrou vlastnost, kterou tohle dělo má, jak penetrovat zepředu nikam. Teďka jsem tady asi napálil. Jak penetrovat, vidíte, že i tím nárazem jste schopni ubrat. Tady, bum, a najednou za 90, váš normální damage. Počkat, tak to musím posunout nazpátek. Tak to je jedno. Váš normální damage je průměrný, v průměru je něco okolo 28, no. A chcete mi říct, že když to prorvete takhle do toho mantletu, kde je to dělíčko, tak jste schopni, vidíte, že i něco můžete odrazit, tak jste schopni dát za 90, to je úplně úžasný. Co je tady taky dál, vidíte, zase jsem ho nepenetroval. Co je tady dál, jsou tady, snaží se do mě narážet, jsou tady i speciální ty, můžete prostě, jakmile narazíte, nebo přejedete do té, vidíte, že teďka jsem na ní měl, no do té clony, kde si budete moct aktivovat buď zvýšenou rychlost, nebo já nevím, co to je všechno. Zvýšená rychlost, jiný dělo, že třeba dáváte za 200, takže máte možnost dát jeden tank na ránu. A vidíte, to byl boj, já ho nemohl trefit prostě. To je úplně něco zvláštního. Tak. Nakonec teda jsem ho trefil. Tohle video neberte vážně, slouží to jenom jako takový opravdu, jak bych to řekl, slouží to opravdu jako takový informační video. No a získáváte za tohle zlatý metaly, který se vám tady asi schovají. Za každou vyhranou bitvu dostanete 15 000, což není málo, ale časem, nebo mohlo by se to, tady jsem se zasek, mohlo by se to zvýšit, mohli byste dostat víc. Tady nevím, jako co jsem dělal, zase jako žralej. Tady jsem vzal jeho, vzal jsem i sebe. Vozidlo se jmenuje Lancaster, tank to není, je to vozidlo. Pozor na pusu. Vidíte takhle ty krásné skoky, jo? Hop. Boom. Teďka mě něco teda sundalo se zádu, což se mi docela nelíbilo. Tak, bitva pokračovala. A jo, kdyby někoho napadlo, jak jsem tohle vozidlo získal, mimochodem, tak jste ho mohli získat normálně do garáže. A to by bylo k tomuhle replay nebo informačnímu videu všechno. Já vám děkuji, že jste se podívali a určitě sledujte moje jináčí videa. A děkuji, čau.